Pokud jste na Tinderu a doufáte, že tam narazíte na někoho známého, tak třeba James Arthur to určitě nebude. Má prý panickou hrůzu z online seznamek a svých šílených faninek. Joe Jonas prohlásil, že se mu mnohem líp pracuje s kamarády než s rodinou. To se nedá brát jinak než tak, že v Jonas Brothers se asi moc dobře necítil. Zpěvačku Mel B okradli a policie zloděje, který se vloupal do jejího auta, zatím nechytla. Mel B tak bere spravedlnost do svých rukou a nabízí odměnu $5,000 tomu, kdo zloděje nahlásí. Dnes večer v Praze vystoupí DXX, kteří dokončují práce na nové desce. Třetí studiovku ICU podle všeho vydají už 13. ledna a pár novinek ve Fóru Karlín určitě zazní.